Vítejte u dalšího dílu podcastu Offline Štěpána Křečka, vašeho zdroje inspirace a příležitostí ze světa investování. Všechny díly podcastu naleznete na webu investice.cz. Přejeme příjemný poslech. Tentokrát jsem si do Flyenu pozval předsedu Národní rozpočtové rady a bývalého viceguvernéra České národní banky Mojmíra Hampla. Bavili jsme se o DNA Českého národa o neudržitelnosti financování našich veřejných rozpočtů a také o důchodovém systému. Proto se dámy a pánové již odpojte od okolního světa. Offline Štěpána Křička právě začíná. Ahoj, můj Míra, vítám tě v našem podcastu. Hezký den, děkuji za pozvání. Jsem moc rád, že jsi na nás našel čas. Konec konců byl si účastníkem našeho jubilejního z tého dílu, za což moc děkuji. Potěšení na mé straně. Neměli jsme tam takový prostor se na těm finančním tématům, ale nechci o to naše posluchače ochudit. Žijeme teď v extrémní době, nápor na rozpočet ohromný, všichni chodí s nataženou rukou. Národní rozpočtová rada se k tomu vyjádřila dost rázným způsobem, jsme jenom krátce přiblížili našim posluchačům, o co vlastně jde, v čem je ten nejzásadnější problém, v kterém se teďka Česká republika nachází. Není to problém jenom roku 2022, spíš posledních let. Já bych řekl, že hodně silný začátek byl covid a mám pocit, že v těch letech 2020, 2021 jsme trošku změnili naši DNA, DNA nás jako Čechů, jako historicky velmi, velmi finančně uměřených, konzervativních dluhy, nesnášejících lidí a země, která vlastně nikdy neměla s rychlým zadlužováním žádný problém. Něco se stalo v tom roce 2020 a v roce 2021 začalo to na úrovni veřejných financí, kdy jsme velmi radikálně Nejdřív změkčili rozpočtová pravidla, která máme v našem vlastním zákoně o rozpočtové odpovědnosti. Pak jsme ta pravidla úplně vypnuli. Sledovali jsme, jak se pravidla fiskální obezřetnosti vypínají na úrovni celé Evropské unie. Konec konců nejsou zapnuta dodnes. A myslím, že jsme jako Češi poprvé zjistili, že jistý typ fiskálního černého pasažerství si můžeme zažít a že to v tom krátkém období tak moc nebolí. Hmm. A to je, to je asi ten, ten, základní problém. My vlastně v té zprávě, kterou jsme prezentovali, kterou jsme prezentovali před, před, dvěma týdny, jenom upozorňujeme na to a velmi, velmi bych řekl vážně a velmi silnými slovy, že to, co jsme si mysleli, že je dočasný jev, tak se začíná stávat jevem Střednědobým nebo dokonce trvalým, a že tímto způsobem prostě nelze pokračovat. Je to něco, co zasáhlo, bych řekl, zejména z hlediska politiky, celou politickou scénu bez ohledu na to, kdo je zrovna vláda nebo zrovna opozice. A myslím si, že jí to zasáhlo proto, protože to v první řadě zasáhlo nás jako voliče nás, jako elektorát, že jsme si prostě zvykli na to, že můžeme systematicky podrobných krůčcích zvyšovat výdaje veřejné, systematicky podrobných krůčcích snižovat příjmy, a tím prohlubujeme ten problém. Když se spal na to, jaký ten problém je, tak tím prohlubujeme ten problém toho takzvaného strukturálního deficitu, to znamená systematického nesouladu mezi příjmy a výdají veřejného sektoru, který tady je, který nejenom, že se nezmenšuje, ale zvětšuje se a v těch špatných časech k tomuhle nesouladu pak vždycky přičítáme ještě ty dodatečné náklady řešení té, té aktuální krize. A to je, přesně, to je přesně situace dneška. A já nechci být úplně špatný prorok, ale zdá se mi, že tohle nepůjde úplně jednoduše zastavit. Že to není věc, která je zase jednoduše přepnutelná na zpátek, protože protože i když se tomu jako implicitnímu nějakému alkoholikovi, který se vždycky držel, když jako věděl, že, že, nemá pít moc a měl ty, ty klíčky od toho baru jako dobře zamčené v trezoru, tak když se mu najednou prostě ten bar otevře a ono vždycky jde přijít znovu na další, na další rundu a ta runda se dokonce neplatí v tu chvíli. Ono, ono jde, jí, jde si jí vzít na dluh, tak se strašně těžko hledá někdo, kdo zase ten bar zamkne a ty klíče dá zpátky do toho trezoru a řekne jenom na Vánoce a možná na Velikonoce jedno, jedno frťánka. To je, to je, myslím, něco, s čím nemáme úplně zkušenost novodobou. A, a, prostě to naše varování je, jako, ty klíčky bychom měli zamknout co nejdřív. My jsme v našem podcastu měli pana Orkováchu a on v zásadě tvrdil, že aby se proměnil genofont, že to je e, extrémně časově náročné, že se to určitě nemůže stát během pár let. E, nemůže to tedy být tak, že vlastně Češi jsou plus minus nastaveny pořád stejně, ale politici si myslí, že Češi ještě něco jiného a prochází jim, když jim tedy mažou met kolem pusy. S tím genofondem souhlasím. Si myslím, že má e, pan, pan doktor Vácha pravdu. A já si taky nemyslím, že se Češi z gruntu proměnili, jo. Já si, já si spíš myslím, že ta naše, ta naše hlava česká, ta psyché má dlouhodobě minimálně dvě poloviny. Ta jedna je ta finančně konzervativní, ta druhá je ta hemisféra černého pasažerství, jo? Oni tady spolu koexistovali, ty dvě půlky tady spolu vždycky žili a to jejich stýkání a potýkání mělo nějaké důsledky pro vývoj téhle země, ale ta finančně konzervativní vesměs dominovala. A to do té míry, že i v časech komunismu, my už na to zapomínáme, jsme my nebyli tou zemí, která měla problém s předlužením jako jiné země okolo nás, Polsko a Maďarsko, zažívali potupná jednání s pařížským klubem a žádosti o odpuštění dluhu a život, který byl sice pro nás, kteří jsme tam tehdy za komunismu jezdili, krásný v tom, že se dali v Maďarsku koupit džíny a LPčka a v Polsku se občas dalo koupit jako hezké tričko, ale byly to věci na dluh, které potom vedly k obrovským problémům na začátku transformace. My jsme si vlastně nic takového nezažili. A proto, proto si myslím, že to je potenciálně nebezpečnější, protože to přepnutí z té jedné hemisféry do druhé, pokud nastane, tak tak my ještě nemáme zkušenost s tím, co, co to znamená trošku narazit jako do, do té zdi v tomhle ohledu. A teprve si to budeme testovat. A my máme, jako Národní rozpočtová rada, jako ten auditor veřejných financí, řekněme, tak máme tu nevděčnou roli, že děláme to, vlastně upozorňujeme v tom režimu předběžné opatrnosti. Vlastně snažíme se dělat všechno pro to, aby ten náraz nebyl. <laughs> a je to hrozně těžké, když v historické paměti toho národa není. Není ta zkušenost tím, co to znamená, když to nastane. Jo. To je obrovský rozdíl zase v psyché mezi Poláky a Čechy. Poláci mají tak obrovskou historickou negativní zkušenost i z Němci, i z Rusy, že jim není třeba vysvětlovat, že závislost, dokonalá závislost na jednom nebo na druhém jim potenciálně může znamenat problém. Uh, a, a to je nepřenosné k nám zase do určité míry a zrovna tak je asi jako úplně nepřenosné, nepřenosná zkušenost prostě uh, předlužených zemí, které by nám teď začaly říkat, no uh, jasně ono se to chvilku dá vydržet i to vypadá fajn, dokonce, dokonce to v krátkém období vypadá, že ta euforie uh, a to opojení jako z těch drinků je jako skvělé jenom ta kocovina bolí a e, přece jenom lidi, kteří mají trošku zkušenost e, e, s, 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 pitím ví, že, že jako po té kocovině si to dvakrát rozmyslí, jo. E, Jak, jak budou pokračovat na, na další party. Takže já, já, si ani nejsem, já si ani nemyslím, že, že to je moc o politicích. Já si dokonce myslím, že politici tady jsou skutečně jenom vykonavatelé vůle, vůle lidí, vůle elektorátu, že v zásadě tou, tou poptávkovou stranou tady jsou lidé, kteří považují za naprosto, v tuto chvíli, za naprosto neoddiskutovatelné a naprosto, naprosto zjevné a zřejmé, že když přijde nějaký šok, tak ten šok máme vyhladit dokonale navrub veřejných financí tak, aby se žádný zásah z hlediska úrovně bohatství nebo minimální zásah z hlediska úrovně bohatství byl na, na straně firem nebo, nebo, domácností. Konec konců si z toho všiml sám, sleduješ politický provoz, tak jako když třeba jsme teď skvalovali to snížení spotřební daně na naftu, které e, vlastně bylo původně plánováno na tři měsíce. V tu chvíli já už jsem varoval, že říkám, to nepůjde, to nepůjde zapnout znovu na zpátek, to nezapneme znovu. Tak přesně to se stalo. Po třech měsících jsme z toho opatření udělali opatření trvalé, respektive v tuto chvíli je stanoveno do konce roku 2023 z možností dalšího prodloužení. A upřímně řečeno, jak velká nebo dlouhá politická debata se vedla o tom, jestli ten výpad, výpadek 10 miliard příjmů je problém nebo nebo není. No žádná. Jako nůž máslem. Všichni berou jako úplně automaticky, že je to přece správně a jinak to ani být nemůže. A z hlediska těch, těch příjmů je, je takových opatření spousta. Vyšší limit k registraci na DPH, odpisy příznivější, paušální dáň, to, jsou, to všechno skládáme prostě miliardy, miliardy k miliardám. Na výdajové straně budeme mít speciální důchody pro speciální profese, teď máme záchranáře. Bude někdo proti tomu protestovat? Ne, jenom tím spustíme závod o to, kdo dál se bude zase cítit jako speciální profese. Máme výchovné, které zasáhne důchodový systém od příštího roku. 500 korun za každé vychované dítě. Kdo by byl proti? Dítě je to přece obrovsky spravedlivé. Tyhle kroky my vlastně děláme permanentně, průběžně, a je téměř jedno, jestli je to zrovna vláda nebo zrovna opozice, a v jaké roli jsou, jestli si je vyměnili nebo nevyměnili. Bereme to jako oprávněné, oprávněné nároky, které máme jako, jako, jako voliči. My jsme ti nepříjemní, kteří nakonec říkají, fajn, a pak je ještě ta peněženka z ní je potřeba jako platit běžné výdaje, i ty mandatorní, a my si i na ty běžné půjčujeme. A v zásadě do chvíle, dokud jako lidi mají pocit, že je nebolí to půjčování, tak s tímto přepnutím z té jedné hemisféry do druhé je velmi, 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 velmi obtížné s tím, s tím něco dělat. Takže bych, víš, že já nejsem zrovna člověk, který by od rána do večera po Česku jako nadával na politiky a politickou sféru. Já si myslím, že to řemeslo je relativně obtížné, ať už je člověk na, na té straně vládní nebo opoziční. Není to často nic záviděníhodného. hodného. Takže takže nebudu, nebudu to takhle jednoduše svádět ukazovat prstem. Já bych řekl, že si musíme každý z nás, každý z nás si musíme sáhnout do svědomí, co vlastně po, po státu teď chceme. Mm -hmm. Provokativní otázka. Nezažili jsme něco podobného i v těch prvních letech transformace, s tím, že se to akorát zakrylo privatizacema které poskytly mimořádné financování, a teď vlastně ty privatizace nejsou, a proto ty obří schodky vidíme na první pohled? Já si myslím, že ne. Já si opravdu myslím, že ne, protože s dobrou pamětí začátku 90. let bych řekl, že tehdy byla vlastně ta, ta situace z hlediska bohatství a očekávání úplně jiná než, než teď. Tehdy jsme byli velmi chudí, ale veli, měli jsme velmi pozitivní očekávání ohledně budoucnosti. Říkali jsme definitivně, nebo aspoň většina, definitivně odchází něco, co bylo zavržení hodného a špatného a přichází něco, co bude lepší. A byl tady obrovský drive eh, něco dělat, pracovat, podnikat, eh, investovat, snažit se, takže chudí lidé s, dobrými, s velmi pozitivními očekáváním. Teď je to úplně obráceně. Už jsme velmi bohatá společnost, která má ale ta očekávání ohledně budoucnosti velmi pochroumaná a, a, a očekává spíš to horší. To je, to, je úplně, to je úplný opak. Tehdy jsme vlastně chtěli bohatství vytvářet. Teď chceme udělat všechno proto, to, abychom o to existující bohatství nepřišli, o ten existující životní standard. A to i kdyby to mělo znamenat, že budeme ničit nebo destruovat kousek té budoucnosti, a i kdyby to mělo znamenat, že si z té budoucnosti budeme víc půjčovat, než je, než je zdrávo, na to, abychom udrželi ten, ten standard stávající. Takže v tom si myslím, že že, že ty 90. byly vlastně mnohem mnohem, ekonomicky mnohem, mnohem, méně nebezpečné, respektive obráceně. On, ony oni znamenali ekonomický naděj. Tohle je stav, který spíš vede jako k permanentnímu vyčerpávání té budoucnosti. Může za to částečně rozbujelý sociální systém, kdy vlastně existuje narrativ, že musíme pomáhat i těm, co se nesnaží a možná pak vyprchává ta snaha, aby se budovaly nové projekty. A navíc ještě byrokracie, která i lidem, kteří chtějí budovat nové věci, hází klacky pod nohy a všechno to dá pak výrazně složitěji. Jsou to ty dvě příčiny, které můžou vést k tomu současnému stavu, který pozorujeme. Velmi sugestivní otázka, první i, i druhá část té, té tvojí nabídnuté odpovědi. Já bych řekl, že, že, v té, že v té první. Je asi hodně pravdy za mě. Um, když se člověk podívá na to, čemu já říkám politický provoz, to znamená, jak vlastně funguje politická debata, jaké argumenty zabírají, jaké nezabírají, jaké mají šanci získat lajky, a jaké naopak hejty, tak v českém politickém provozu opravdu hodně zabírá ten argument, nebo argumentář, sada argumentů, která vždy se snaží myslet na toho posledního v pelotonu. Jo a snaží se vlastně problém toho posledního v pelotonu přeměnit nebo jako vykomunikovat jako problém, který mají všichni v tom pelotonu. Zdaleka ne ve všech zemích to tak je. E, někde je víc e, ohled na toho nějakého mediánového průměrného voliče, někde e, máš prostě politické strany, které to mají přesně rozvrstveno, že jedna cílí na jednu, e, na jednu ztrátu, na jednu vrstvu, na druhou, na třetí. U nás v zásadě ať už je... Kdokoliv, a říkám, ať už vláda nebo opozice, tak se vlastně díváme velmi silně na společnost očima toho, kdo je, kdo je jako na konci. A říkáme, to je vlastně ten problém, který mají všichni, nebo potenciálně mají všichni. Což v egalitářských, rovnostářských společnostech je běžné, je to typické trošku to zatemňuje realitu, protože to jako v českém prostředí strašně snadno vytvoříš narrativ. Vlastně všichni jsou chudí, všichni, všichni mají jako nějaký problém, všichni mají tím pádem problém, který by se měl na úkor společného, na úkor toho erárního řešit. A je mnohem snažší z toho udělat obecný narrativ, než, než třeba vytvořit narrativ, je tady většina, které se víceméně daří když ne je dobře, tak mnohem lépe než, než před lety. A je tady menšina, která, která potřebuje pomoc. To už je třeba ten rozdíl mezi tím cílený versus plošný. E, mnohem z nás si myslím, že se v českém prostředí nakonec prodá něco plošného než, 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 než něco cíleného, protože nakonec my všichni s nás uvěříme tomu, že všichni vlastně potřebujeme pomoc. Jo, protože pro nás, pro všechny, pro Čechy, kteří strašně nemáme rádi jako pocit elementární nespravedlnosti, jo, to si myslím, že jako součást naší, taky naší psyché, ten pocit, že někde vzniká nebo se rozbojá nějaká elementární nespravedlnost, pro nás je strašně snadný přesvědčit nás, že nějaká nespravedlnost je a že se týká každého z nás. Jo. A to je to je, řekl bych, pak silnější než, než ten druhý moment, o kterém mluvíš, to znamená síla nebo velikost byrokracie, protože jsem si s hrůzou uvědomil, že i lidi, kteří sami sebe označují za liberály, někdy dokonce za, za... za libertariány, často v českém prostředí sklouznou k tomu, že když je identifikovaný nějaký problém, třeba i objektivně, tak na konci popisu toho problému řekneme, no a, a co s tím teď stát bude dělat? Jo? Co s tím teď to společné bude dělat? Jo? Takže to jsou, zase, to jsou zase instinkty, které ne všechny společnosti mají. Jo? Takže my jako nemáme rádi stát a byrokracii, když zasahuje do našich životů, ale absolutně bychom nesnesli, jako, že nebude stát, který nebude zasahovat do života těch ostatních a nebude usměrňovat jejich život. Jo, Když já mám sám hospodu, tak samozřejmě, že nechci, aby ke mně chodila hygiena. Ale absolutně nevěřím, že drtivá většina lidí tady řekne, všechna hygiena se má úplně zrušit a nikdo nemá kontrolovat žádné hospody. Jo. To je úplně totež jako s finančním úřadem. Když kontroluje mě, to se mi nelíbí. Protože já přece jsem poctivý a já přece nepotřebuji, aby mě někdo kontroloval, anebo nechci ale vůbec si neumím představit, že by někdo jako globálně řekl, když si přece věříme, daně platíme přece všichni poctivě, tak proč máme tak mocné a tak rozsáhlé finanční úřady. Když jde o toho druhého, to, to už nám nevadí. A to je tak v řadě ohledech, to je to černé pasažerství, o kterém mluvíme, stavění, prostě všichni chceme tak nějak obecně stavět a nikdo nechceme, aby se stavilo blízko nás. Všichni chceme, aby tak nějak obecně byly v pořádku veřejné finance, ale nedej bože, aby se to týkalo našich e, příjmů, které by se mohly zvýšit, anebo nějakých výdajů, e, které, o, o které my bychom mohli být připraveni. To už, to už zase ne. A v tom si myslím, to se vracíme na začátek, že, že jako ta, e, ta, e, ja bych řekl, ten model toho černého pasažerství v tuhle chvíli vlastně vyhrává, to má strašně, strašně velké, strašně daleko sáhle jako důsledky pro, pro veřejné finance. A nejsem, znovu říkám, nejsem si jistý, jestli se to úplně jednoduše dá, dá změnit, jakkoliv já budu za cenu mnoha hejtů, nenávisti a tak dál, samozřejmě se snažit k tomu přispívat. Takže opatrně s tím, že, že jako zlý stát, pro nás je to často zlý stát, když se týká nás, jo. Hmm. Máme tady obří problém s důchody, konec konců. I ta současná vláda řekla, že provede důchodovou reformu. Já když slýchávám ty první návrhy, které se tak objevují, tak ale mám pocit, že spíše se zvyšuje neudržitelnost toho systému, než že by ta reforma vedla k tomu, že teda ty důchody si bude moci očkrtnout jako vyřešené a dlouhodobě udržitelné. Máš podobný pocit? Naprosto, protože mám šanci se té důchodové komise i účastnit tak bych skoro provokativně řekl, když vezmu poslední minimálně tři důchodové komise, tak bych skoro opravdu, opravdu prostě s mírnou nadsázkou řekl, pokud chceme řešit problém důchodového systému, nezakládejme důchodové komise, protože ty důchodové komise z největší pravděpodobností ten problém zvětší, nezmečí. Když jsme nedělali nic, tak, možná, tak to možná bude lepší. Protože pokud ta důchodová komise se začne zabývat koncepty, jako je spravedlivý důchod, důchod, který řádně oceňuje aktivitu konkrétních lidí, tak nikdy nesměřuje k něčemu jinému, než k tomu, že některé důchody zvyšuje, nebo podstatnou část důchodu zvyšuje, ale nikdy k tomu neumíme dodat to B, jak to budeme financovat. To je, to je třeba debata, kterou teď povedeme o tom takzvaném nultém pilíři, o základním důchodu, minimálním důchodu, který by měl být stejný pro všechny, který by měl vytvořit nějaký práh, pod který nikdo, nebo, nebo finanční práh, pod kterým nikdo nebude žít, pokud je, pokud je v penzi. A upřímně řečeno, <laughs> to nepovede přece k ničemu jinému, než že Podstatná část politické debaty se od té chvíle dál povede o tom, kdo nabídne větší zvýšení toho základního důchodu. To nemůže prostě skončit jinak, ale to není řešení té neudržitelnosti. To do toho vkládáme pořád nějaké další prvky, které tu neudržitelnost zvětšují a je to, je to vlastně zase strašně smutný pohled, protože ty individuální per parte sdílčí věci, Samozřejmě můžou mít smysl, no, dokonce, dokonce já si myslím, že třeba tu výchovné je fajn e, nějaký typ kompenzace, ale za předpokladu, že ho umím financovat a za předpokladu, že ještě navíc řeším tu neudržitelnost toho všeho ostatního. Ale pokud jenom udělám tenhle krok a nic víc, no tak prostě ten systém je jenom ve větší nerovnováze. Jo? Uh, takže uh, takže to já třeba i vyčítám uh, trochu té, té komisi pod vedením uh, Danušky Nerudové, kterou jinak mám rád jako osobně, uh, že vlastně vypráznila ten pojem reforma. Jo? Že my jsme jako ekonomové vždycky říkali, že podstatou reformy je právě to řešení finanční udržitelnosti. Ale pokud se z reformy, nebo z toho slova reforma stane snaha, některým typům, ať už lidí, e, skupin, profesí a tak dál, e, v ozovkách za zásluhy přiznat vyšší důchod. No fajn, takhle pak tomu neříkejme reforma. Jo? Hmm. <laughs> a to je, to je to, co v zásadě, co v zásadě děláme. Já myslím, že od, od Bezděkovy komise jsme se v té udržitelnosti moc, moc neposunuli a jenom pro vaše posluchače, aby si to uměli představit v nějakých řádech. Jo? Byť já vím, že pro spoustu lidí prostě miliardy už jsou nepředstavitelné, ale přece jenom. Nárůst výdajů na sociální systém primárně důchody v roce 2023 oproti roku 2022 bude zhruba 100 miliard korun. Mandatorních výdajů, které v tom systému zůstanou a zůstanou tam na pořád se kterými nebudeme umět nic navíc udělat. Z toho většího základu pak všechny další valorizace budou samozřejmě. o to vyšší. Samozřejmě. A proto já jsem třeba byl velký odpůrce toho, aby, aby dočasné um, formy pomoci třeba v časech COVIDu, to, co má být jako pomocí pro tu danou chvíli, aby bylo ve formě permanentně vyšší valorizace, která v tom systému zůstane na pořád. Jo. Protože pak z toho, co je dočasná pomoc, dělám prostě permanentní změnu, která nejde z toho systému už žádným rozumným způsobem odpárat. A ten systém samozřejmě valorizační je nastaven, je nastaven asymetricky, to znamená, je vázán na nějaký vývoj mest a cen, ale pokud reálné mzdy klesají, tak důchody samozřejmě neklesají. Hmm. Já takže, jsem vždycky takže tak. žil v tom, že se to vlastně nakonec vyléčí inflací, že když nám některá dávka přijde, že je příliš vysoká tak na ní nebudeme několik let sahat a ta inflace ji vlastně v tom reálném vyjádření sníží a ten problém se bude řešit sám. Tak podcínil teď máme, teď tu inflaci máme. Tak jsem, jak budou reagovat politici a zvláště v těch důchodech, kde to je indexováno, tak tam samozřejmě toto vůbec nefunguje. Nicméně pojďme ještě k tomu nultému pilíři. Chápeš to také tak, že když se zavedete ten nultý pilíř, že se vlastně důsledkem toho bude snižovat zásluhovost v důchodovém systému, protože na ten základní důchod se využije většina těch prostředků a pak už bude zbývat málo na to, aby se zohlednilo, dokolik do toho systému přispěl. No, buď to bude takto, což je špatně, a nebo budeme muset hledat e, dodatečné zdroje na ty vyšší zásluhové penze a to je taky špatně, protože prostě budeme dělat další zářez do veřejných financí. Ať tak nebo tak, tak bez nějakého řešení financí je to v každém případě další, další úder té, té udržitelnosti. No, no samozřejmě, že to tak je. A, a určitě si tuhle debatu odehrajeme ve veřejném prostoru e, třeba v souvislosti s tématem, které se objevilo vlastně i ve vládním programu, které tady bylo v minulosti, téma výjimečně nízkých důchodů a jejich řešení, to znamená důchodů, které jsou ve směs pod po 10 tisíc korun. Já, jak můžu za sebe říct, že při sledování dat se mi zdá, že velká část těch, kteří pobírají výjimečně nízké důchody, jsou ti, kteří výjimečně málo přispívali do toho systému, Většina z nich jsou lidé, kteří už do něj přispívali po roce 1990. Jo. A, a učinili třeba nějakou volbu, ať už z hlediska svého životního osudu, nebo z hlediska svého profesního, nebo z hlediska toho, jak sami fakultativně, dobrovolně budou nebo nebudou přispívat do toho systému. Takže mi to v zásadě přijde, že pro drtivou většinu těch lidí je v pořádku, že to tak je ale my stejně máme jako pak nekonečně velké politické téma, proč některé důchody jsou výjimečně nízké a řešíme ho vlastně metodou, kterou my ekonomové známe, je to morální hazard, to znamená navrub všem ostatním, kteří přispívali, přispívali více a navrub všem ostatním daňovým poplatníkům budeme řešit problém části těch, kteří přispívali do toho systému méně, ať už z toho nebo, nebo jiného důchodu. Pardon, ať to z toho nebo jiného důvodu. A, a na téhle debatě, až se otevře, tak věř, že si tohle všechno vyzkoušíme a pak to v souvislosti s tím nultým pilířem budeme jenom opakovat a multiplikovat a, a zesilovat. A, s tím se vracíme zase jako k jedné z těch věcí, o kterých jsme mluvili. Pokud se vždycky na celý systém budeme dívat optikou toho, posledního v pelotonu a budeme říkat, že jenom ta jeho optika je správná, tak to samozřejmě nutně musí vést prostě, třeba v důchodovém systému, musí to vést k nivalizaci důchodu. Jo? Hmm. Jo, to, je, to jsou třeba ty nápady, které má řada řada lidí uh, myslím, na politické scéně, že v zásadě valorizace už by měly probíhat metodou všem stejnou částkou. Hmm. Jo? Což není nic jiného, než, než postupná se trvalá nivelizace vlastně všech, všech důchodů. To znamená permanentní oslabování té zásluhové složky a permanentní demotivace lidí proto, aby se snažili mít legální příjmy, kterými budu, ze kterých budou prostě do toho systému přispívat. Tohle vede samozřejmě k motivaci všech, zejména těch vysokopříjmových, když by jsme touhle cestou šli, aby byli právě černí pasažéři a aby si když tak odkládali stranu, ale aby ne nedávali ty příjmy, které jim stejně nepřinesou žádnou zásluhovou složku. Krásně to vypadá takhle, když se to vystřelí prostě v televizní debatě někde na, na, na české televizi, ale je to prostě systém, který je, je dle mého z hlediska motivací prostě vadný a z hlediska stabilizace toho systému vadný. A vidíš, přitom je to bráno vlastně jako správný nápad. Proč ne? Proč takhle ne? Jo. Myslíš, že takovou první obětí neschopností politiků udělat udržitelnou důchodovou reformu budou husákovi děti, které prostě nebudeme moci pustit do důchodu, protože takto populačně silné ročníky by ten důchodový systém úplně rozvrátili. Hmm. Já nechci říct a na, na, na všech debatách to, to takhle ani neříkám, že problém toho, co zažije důchodový systém od 30. let dál, je, že v úzovkách nebude na důchody. Takhle vždycky zní ta otázka dramaticky, prostě položená moderátorem nebo moderátorkou, takže pane Hample nebude na důchody. V tom to není. Problém je v něčem jiném. Problém je v tom, že neřešení té strukturální nerovnováhy povede k tomu, že tenhle mandatorní výdaj uh, bude natolik velký, že bude zmenšovat všechny ostatní potenciální výdaje, které ve veřejném sektoru budou. Bude prostě vytlačovat a umenšovat a umenšovat jejich váhu. A samozřejmě může znamenat e, nejenom to, že na spoustu jiných věcí nebude, aspoň to, na co jsme zvyklí, ale taky to, že ten důchod nebude mít takovou kupní sílu, jakou si možná někdo přál, že, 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 že bude mít vstupem do důchodu a že to se dostáváme k tomu, co správně otevíráš, a že pro řadu lidí, kteří budou mít pocit, že by měli mít zásluhovou složku větší, to bude zklamání, protože tu zásluhovou uh, tam neudí, protože ta už se dávno rozpustila uh, v, tom, v tom egalitárském systému a v té, v té nivelizaci a srovnávání uh, důchodů všech. Tak to si spíš myslím, že, že je, je, je ta budoucnost. Teď jsem byl na nějaké konferenci, kde, kde se mě na to ptali. Já jsem říkal, jako já tak já jsem sám Husákovo dítě, že já si nemyslím, že, že prostě budeme řešit jako téma stát nevyplácí důchody. Jo? Myslím, že to spíš povede, to by bylo ta, ta pozitivní část, povede k nějaké debatě, nutné debatě o parametrických změnách stejně. Já upřímně řečeno myslím si, že se stejně vrátíme k tématu, k tématu věku odchodu do důchodu k tomu, k tomu stávajícímu zastropování, k tomu, jestli je to možné takhle, takhle, udržet. Myslím, že se stejně vrátíme, že se stejně vrátíme k tématu větší motivace lidí, aby pracovali déle, aby byli vlastně na tom pracovním trhu a přispívali do toho systému déle. Tyhle, tyhle věci, mimochodem to je jedna z věcí, které třeba byly pozitivní v, v, té, v té, komisi Danuši Nerudové. To to asi jo, to by byla ta pozitivní část, ale ta, ta negativní bude, že si myslím, že politická debata v zásadě v okamžiku, kdy budeme mít ten vrchol počtu důchodců v populaci, což bude přes 3 miliony lidí, někdy, ono už to není za dlouho, jo. Už se nebavíme o e, dlouhých desítkách let, bavíme se prostě o, o, o 30. letech, o, o 40. letech, tak prostě ten politický provoz se úplně změní, protože nakonec my jako důchodci, ty potom jako důchodce, v tom režimu černého pasažerství budeme sami z našeho pohledu oprávněně požadovat aby byl větší díl veřejných výdajů vydávan na důchody a menší na všechno ostatní, včetně obrany a školství a bezpečnosti a, a tak dál a, a veřejných investic. A a to bude ta past, kdy jako to, jenom to rozdělování a ta snaha o to udržení toho, toho blahobytu vlastně bude omezovat naše možnosti tvořit nějaký dodatečný blahobyt. To je ten problém. To není, není to jako riziko, jo, zítra, zítra lidi prostě nedostanou složenky a nebo, jim to nepřijde naučit. Ale myslím, že je to v zásadě horší, protože, protože při tom nárazu by aspoň bylo jasné, že nějaký, nějaký problém, problém je. Teď nechci říct samozřejmě, že bych si přál, nebo že bych si myslel, že, že je fajn, že, že, jako přímo narazíme do zdi, to, to určitě ne. Jenom chci říct, že, že vlastně nám v tom, v tom, systému, jako kdyby ten budíček chybí. A když ho, když ho pořád vypínáme, respektive ho nechceme ten alarm ani nastavit, protože říkáme, proč stávat netřeba, tak je to, tak je to ta, ta, ta obrovská nekonečná potíž, že, že, že vlastně jako pak, pak nejsme z té postele schopni stát nikdy. Jo? Hmm. Jinými slovy, v zásadě se to může zvrhnout do systému, kdy vždycky ta starší generace bude říkat, my jsme to taky museli strpět, my jsme taky museli platit ty generaci nad náma, Přesně ty vysoké důchody, tak vy to prostě taky strpíte. Přesně. A Ještě to zhoršeno, bude... o to, zhoršeno o to, že těch lidí bude víc, mnohem víc, a politicky budou mnohem, mnohem důležitější. Směřujeme tedy do stavu, kdy Česká republika nebude pro mladé? E, takhle silně řečeno, e, asi ne, ale, ale to ta, ta změna demografie. No, demografická změna má samozřejmě fatální dopady na, na fungování společnosti. To my jsme si pořád jenom v těch 90. letech, kdy jsme poprvé začali vést debaty o, o reformě důchodového systému, tak tehdy si pamatuju, že to pro nás byly vlastně strašně abstraktní věci. Jo. Řekl jako, jak by to jako asi tak mohlo být, když by ten podíl těch aktivních a neaktivních byl tento a připadalo nám to takové jako Prostě abstraktní problém. My v nich teď žijeme, my je zesilujeme, oni budou ještě silnější a prostě ty generační konflikty budou silnější. Jo? Já, já jsem to myslel tak, že třeba, protože ta důchodcovská skupina bude stále mocnější a navíc disciplinovaně chodí k volbám, že pak se třeba ta diskuze bude vést tak, než abychom si sáhli na ty důchody, tak jim zavedeme školný nebo v tomhle, v tomhle duchu. Jasně, uh, úplně, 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 dokonale si umím představit prostě uh, úvahy typu, proč teda vlastně tady nějaká menšina populace dál má třeba slevu na daní, která, uh, která spočívá v tom, že si může odečíst úroky z hypotečních úvěrů. Jo. Proč? Když je to takováhle ztráta pro veřejné finance. A ta většina, která bude z toho systému brát, tak bude z jejího pohledu oprávněně říkat, jako proč by někdo měl mít jako takovou. Já navíc vlastně byty už budou mít a hypotéky. tak, a to jsou ti, a to jsou ti kteří, kteří už bydlí. Že? Tak, tak jsou to spíš takovéhle jako jemné věci, které jsou hodně vidět v jižní, eurozóny, v těch zemích, které mají hodně zabetonovaný třeba trh práce, v zemích, ve kterých je hodně velká nezaměstnanost mladých, i když Třeba ten trh není zrovna v obrovské krizi, tak je to vlastně, tak je to vlastně takový ten fatální. fatální boj to by, Almodovar by to asi jako natočil. Jo? E, rodičů, kteří lpí na svých pozicích, e, starých rodičů, kteří lpí na svých pozicích ve firmách, mají permanentní kontrakt, vlastně ten jejich kontrakt je, je nezrušitelný. E, a jsou naštvaní, že vlastně musí financovat ty své děti, které v mama hotelu jako bydlí u nich. A ty děti jsou zrovna tak naštvané, že nemůžou v tom systému se nikam dál dostat, protože, protože prostě ten systém je zabetonovaný na úrovni generace jejich rodičů. Oni nemůžou, nemůžou, skrz ten skleněný strop, strop, nemůžou skrz něj projít. A vlastně koncentrováno do, do jedné rodiny, to pak Žijou prostě ty generace spolu a žijou ten konflikt mezi sebou. Jo? E, to, je, to je vlastně ta, ta, ta společnost statismu, ve které už nelze nic změnit, protože nikdo politicky nemůže nabídnout, jakože těm starým sebere tu jistotu toho pracovního místa. E, protože to by bylo jako politicky nesnesitelné a zároveň jako nikdo nemůže zabránit radikálům, aby nabízeli prostě velkou změnu e, těm mladým, kteří říkají jako my tady máme nad sebou skleněný strop. Tak z toho vzniká pak jako typický politický konflikt jako konzervativní versus e, nějaký progresivistický který vede prostě k, jako k větším brázdám, které jsou vyhloubené v té společnosti oni jsou nakonec vyhloubené jako uvnitř těch rodin. Hmm. Já jsem vždycky měl za to, že se to bude léčit růstem, vznikem nových odvětví, kam ti mladí lidé budou moci expandovat. Mimochodem třeba v Americe, ale i Číně se to vlastně daří. Ale tady v té Evropě tak zoufale chybí ten technologický ta sektor. produktivita nám jako... Produktivita nám neroste. Tam tak přece neklesná, tím mladí měli jít. Tím měli jít do toho virtuálna, ale tady v Evropě nám ten prostor vlastně chybí a uzavíráme se tady někam k výrobě kabelek a drahého šampaňského, což jsou mimochodem nejhodnotnější společnosti evropské, to, jak vypovídající. To ne, ale tak, abych, abych nebyl zas tak úplně negativní, um, já si myslím, že, že ten pokles, on to není pokles produktivity, ale pokles Pokles tempa růstu produktivity se netýká jenom Evropy. On se týká i jiných částí vyspělého světa. Je to krásně vidět v těch paperech Bergot, Setelek v Japonsku, v, ve Spojených státech, to je ta velká úvaha o tom, že v zásadě rovnovážná reálná úroková sazba se snižuje, protože nějaké tempo přirozeného růstu produktivity se, se, se taky snižuje. Takže to není zdaleka fenomén jenom Evropy. Jenom v Evropě je to vlastně trochu horší, protože ty impulzy pro pro růst, myslím, nám chybí trochu víc než jinde. Jeden z nich je, jako jeden z těch růstových impulsů, který nám právě chybí, shodou okolností, no tak známe produkční funkci, je právě ta populace. Jo? Amerika není stárnoucí společnost. Jak to říkal, jak to říkal uh, uh, Larry Summers, když se ho někdo ptal, jestli hrozí, že by dolar mohl být že by, že by dolar mohl přestat být tou dominantní světovou měnou, jestli tady nejsou vyzivatelé světoví, kteří by mohli dolar sesadit z toho, z toho trůnu. A on říká, prosím vás, jako jak? Tak se podívejte po světě. Evropa je muzeum, Japonsko starobinec a Čína vězení. Jediná, jediná Amerika je ještě v nějakých rozumných parametrech. Myslím, že v tom měl jako do značné míry pravdu, a my vlastně v tom, v tom klítku pohodě, bohatství a, a jistém zahnívání, drobném, ale mírném, které, které v zásadě nám přijde, že je fajn, můžeme spíš po těch drobných růcích ztrácet. A já, to, je, to je vlastně to téma veřejných financí. To není téma jednoho nárazu. To je právě to téma prostě mnoha kapek, které kapají a, a které, které jako teprve v nějakou chvíli jako naplní, naplní ten pohár tam jsme z hlediska produktivity a tam jsme i z hlediska stability veřejných financí, protože my tu ubývající schopnost jako nárůstu produktivity prostě kompenzujeme tím, že si víc a víc půjčujeme z budoucnosti. Průměrný dluh v zemích EU permanentně jenom narůstá. Bez ohledu na pravidla, bez ohledu na, na jejich vymáhání, na jejich reformy, bez ohledu na to, kolik institucí se věnuje prostě tématu stability veřejných financí. Prostě průměrný dluh v zemích EU už je daleko nad, nad tou kdysi nominálně definovanou bezpečnou hranicí 60%. Dneska už jsme prostě někde na 90%. A já jako chápu, že potom pro země, které historicky byly spíš umírněné, konzervativní, jako je ta naše, že v nich je velmi obtížné pro ministry financí hájit, proč my zrovna máme držet ten prapor uměřenosti, když všude jinde, i v těch zemích, které jsou bohatší, zkouší si znovu a dál půjčit něco z budoucnosti a utratit to dneska za, za dnešní politické hlasy. A ono to pořád funguje. Jo? Já chápu, že to je vlastně pak neřešitelný rébus jako politický, protože jak to vysvětlím? Oproti, oproti jako konkrétnímu hmatatelnému blahobytu Finančně vyměřitelnému, které nabízím dnešním voličům. Já nabízím jenom abstraktní téma, které se mnou je udržitelnost veřejných financí. No, no, tak to v časech černého pasažerství musím prohrát. Hmm. Možná bychom nekončili tak negativně. Pořád je zadlužení Evropy menší než zadlužení Spojených států, když to přepočteme ano. k HDP, takže není to jenom Japonska, samozřejmě. toho muzea. A i samozřejmě. A, je to případy toho Starobince a samozřejmě i Ameriky. Chtěl jsem se trošičku ještě podívat na ty americké trhy, ale bohužel tečeme časem povinnosti. Přetěkáme že do basketbalu, dál. jak se říká. <laughs> <laughs> říká klasik. Moji mírem moc krát děkuji. Že jste byl mým hostem a budu se těšit zase někdy příště. Já děkuji za další pozvání. Bylo to fajn a budu se těšit příště. Podcast offline Štěpána Křečka najdete v podcastových aplikacích, anebo také na YouTube BH Securities. Nezapomeňte nás odebírat, abyste nepřišli o žádný nový díl.